Zdravím, přátelé, vítám vás u úvodního videa k prvnímu maturitnímu kurzu, který se zabývá číselnými obory a výrazy. V tomhle videu si povíme, co vás v tom kurzu čeká a co všechno se dozvíte. Je toho hodně, tak jsem si na to vzal papír. Takže jsou to vlastně první dvě kapitoly z toho katalogu požadavků, které Cermat vydal, a budeme si povídat o číselných oborech a výrazech, jak už jsem řekl, ale nejenom jako, že číselný obory a výrazy, co to je. Pojďme si to projít podrobně. Takže přirozená čísla, celá čísla, racionální čísla, reálná čísla. Nejenom, že si budeme povídat, co jsou to reálná, racionální čísla a tak dále, ale hlavně se s nima budeme učit počítat. Jo? To znamená, když se bavím o racionálních číslech, tak to jsou čísla vyjádřitelná ve tvaru zlomku, to znamená veškerá práce se zlomky, takové věci jako zaokrouhlování, procenta, trojčlenka a podobné věci. Jo? Reálná čísla, mocniny, odmocniny, práce s intervalama. Divili byste se, kolik vysokoškoláků ke mně chodí a neumí sčítat zlomky. Jo? Chtějí, abych je naučil integrovat a neumí sčítat zlomky. Takže i když vy se chystáte zatím třeba na maturitu, tak je důležité, abyste uměli aspoň sčítat. Ale hlavně sčítat zlomky. Tak. Budou následovat výrazy, algebraické výrazy, to znamená úpravy algebraických výrazů, hlavně pomocí jakých těch algebraických vzorečků a tak, jo. A budeme si ukazovat, jak spočítat hodnotu algebraického výrazu, jak určit podmínky existence výrazu, jak určit nulový bod a tak dále, a tak dále. Práce s mnohočleny, práce s lomenými výrazy, vytýkání, a samozřejmě mocniny a odmocniny, jo. Mocniny a odmocniny, to bývá většinou velký kámen úrazu u většiny lidí, jo? Ať jsou to maturanti, ať jsou to vysokoškoláci, najednou zjistíte, že jste kousek dál, jako třeba u nějakých exponenciál a u logaritmů a takových věcí, a že vám hrozně moc chybí práce s mocninama a odmocninama, jo? Takže to je jako ultra důležité. No, takže to jsou ty témata. Můžete se podívat na ten seznam těch videí. Kromě toho vám jako bonus do tohohle z toho kurzu dávám poměrně velmi obsáhlou část, nebo jako několik videí, takovýho jako mini kurzíku, ale on je docela dlouhý, na procenta, který jsem natočil jako úplně mimo, neměl být původně součástí maturitního kurzu, ale říkal jsem si, hodí se to sem, takže tam máte velmi jako podrobný kurz práce s procenty, jo, a i jako praktické aplikace a tak. No a samozřejmě, kromě toho si spočítáme spousty příkladů, jak už víte asi z toho předchozího videa, že už takového toho, co jsem z toho úvodního videa ke všem kurzům, tak jsou to typové příklady k maturitě, které Cermat vydal a já jsem je malinko pozměnil, abyste měli ještě zálohu v těch jejich příkladech. Jo? Tak jo. Přátelé, děkuju, těším se na vás u prvního videa. Mějte se krásně. Čau!